Dobrý den, vážení a milí přátelé, to jsou změny. To jsou změny v krátké době. Krásný, nádherný kocourek, úžasný takový. Opravdu musel být v letech své slávy mohutný, vzrůstem velký. Teď je to takovej, má slabý nožičky už a je to pradědeček, je to podle mě tedy, je to už starší kocourek, 15-20 let může mít, těžko říct, ale to i teta krmička říkala, že je tam velice dlouho. Překvapilo mě, že mě to tady vítá, že už to nesedí v košíčku, že celkem v krátkém čase navazuje chlapánek, kontaktíček, my z něho máme velkou radost, Macíka, kocůrka milovanýho a doufejme, že se tady i snese s ostatními kočičkami. To je jasná zpráva, jasná věc, to by bylo moc prýma, už jsem ho viděla i na skřínce posedávat a je to prostě úžasný kluk, nádherný, krásný, milovaný. No a chtěli jsme říct, že on přišel vlastně v takovém, dá se říct, hodně špatným zdravotním stavu, anemický, i co se týkalo ledvin, nenadávej. Jsou to kamarádi, určitě budeš za pár dní s nima běhat k mističce. Nenadávej, ty se přede mnou předvádíš, viď. No, přišel v takovém stavu anemický, ledviny tam byly zvýšený hraniční poté a potom se nám to spravilo. Prošli jsme si fakt obdobím, kdy jsme řešili reaktivovanou formu toxoplasmózy. On měl vyhnisalou tlamičku, obrovský chronický zánět má v té tlamičce, pak se dočkal operace. Fakt to bylo velký a náročný a já jsem chtěla říct, že podle mě to byl kocůrek, který třeba, ne všichni ho vnímali, když byl na hospitalizaci a karanténě. Mě vždycky bleskne hlavou nějaká idea, když si řeknu, tak třeba tohle zvířátko, já jsem do tebe strčilo trošku, viď? Tak tohle zvířátko asi nebude moc atraktivní jako veřejnosti, ale bylo to náročný hodně. A myslím si, že tady ve skupině to naopak bude kocourek, který bude hlazen, mazlen, který je úplně úžasný, milovaný. A my mu přejeme, protože on byl obyvatelem zahrádkářské kolonie a dlouhodobě, dlouhatánská léta podle tety krmičky, aby to tady měl krásný, aby si to užil, aby byl šťastný chlapáček, šťastný kocoureček, milovaný, úžasný a spokojený prostě, protože i ta teta krmička, která ho vezla k nám, tak si myslela, že ho veze na poslední jeho cestu, na poslední injekci, že to nebude dobrý. A je to super a my máme radost a my doufáme v dobrý, takže mějte se parádně. Děkujeme, nashledanou, zveme se zase.